Dneska tady máme další video. Neočekávaně. Protože že jo, zase to musím stejně třetí hrát. A taky jsem si řekl, že asi... Já vám takhle řeknu, že ty videa jak budou. A kdy budou, abyste se mohli něco těšit. Řeknu vám ty datumy, jakoby, jak to je udělané, protože... Takže... Já už teď dělám na dvě to video minulý, který to hrál jsem Squid Game, tady to, nebo ještě jsem to neto, a to bude, kolikrát jsem tam dával, já se musím ještě podívat. Kde to mám? Analýze? Ne. Obsah kanálu. Už já nevím, ale až se to dotočí, tak mám to řeknu. Tak. A co to tady dělá, tak vám to řeknu. Jinak, tady to video, který teď vidíte, tak bude... Ne, tak tady to bude 30. Nebo kolika ty ho dám? Tady to video, myslím, že jsem dal 11. Jo. 25. Takže tady to video je 25. Tady, protože to jsem dal nějak moc. Jo, to je vlastně tady ten měsíc. Takže se můžete těšit v neděli. Pak ještě dám pak 10. Takže tady to video je 10.7. A další video bude třeba 20.7. A poslední video budete mít 26. 26.7. A pak? Ne, 11. už jsem doma. Nebo víte co, tady to se ruší, že to, co jsem řekl. 10.7. platí. Takže mi stačí překlučit. Takže tady to je 25. Dobře, tady to video bude, ne 10.7. Tady to video bude 2. ne, tak jo, tak 1.7. Tady to video bude 1.7. A pak další video bude 6.7. A 11. jsem back, takže budete vlastně 5 dní jakoby takhle bez videa. A to takhle i vychází, jenom jednou budete 6, já nevím. A to tady nevím. Takže tak, to bychom měli. Vlastně budete 5 dní bez videa, to takhle vychází. Takže já doufám, že jste spokojení, já už tak napíšu ještě do popisku a můžeme se rovnou vrhnout. A, už to je na to, tak pohoda. Tak, co já jsem si připravil dneska pro vás, je další Roblox. Protože prostě tam je milion miniher, tam prostě si můžete vybrat úplně ze všeho. Já se tam způsobím, tady. Tady to je 1.7. a tak prostý půjde. Tak, budeme tady mít třeba... dáme pick a site, nebo ne. Nějakou miniru, kterou hraju takovou... Tady to se nevšímejte, tady jsem dala jenom kamarádovi všechny moje pety, protože už to nikdy nebudu hrát. Je to fakt... blbo. Co je tady? Co tady vždycky? Jaký je populár? Populár... nějaký... Don't get sniffed? Dobře. Tady to mě zajímá, to bude hodně zajímavé. What the fuck? OK. Venku prší.
Minulovitu. Ok, zajímavý. Cčko. Já musím dokázat, že to... What the fuck? Prostě cheese escape. To je prostě cheese escape z Vyša. Ok, někam jdu. Mám červený klíč, vůbec někam jdu. Nikdy jsem tady to nehrál, hele. To je, co to je? Energy drink. Collect bu... co? Booger. Co je booger? Mám booger. Mám jít sem? Opar. Hop. Ten timing. Pst. Hop! Hop! Co to je? Oh. Nejde za mnou, ne? Hop. Hop. Oko. Co to je? Pila. Můžu ho zabít? A další bůgr. Já jsem čemu to je, ale ok. Heps. Já myslím, že tady někde půjde. Co to je? Voda? To mě zabije? No. A jde po mně. Ne. Ne, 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 kam jdu. Ne, ho vidím. Kámo. Mám motorovou pilu, co s tím mám dělat? Kam jdu? Hle, escape. Pomoc. Kde je? Tady mě zabil minule. Nebo ne tady, ale... Třeba nepříkej. Kam, co to je za... věc? To je ten bunkr asi, viď? Tady to, nahoře. A co to je? Tady spít? No. Hele, bunkr.
samozřejmě. A tady to je asi exit, co? A vůbec jsem se ale mám udělat, když... Kam tady je ten bůr? Kobarec? Co tady to? A, dvakrát speed, locker pick, punch people, haha. Nukes everyone, so they have to start over, haha. Get all boogers. A. Tady někde byl nějaký booger. Mám 4 ze 14. Další. Tady je prostě cheese escape, akorát že tady není krysa, ale je tady... Ah! Je tady tohle. Je tady ovří nosan. A to byl prostě tady. Nějaký rádio tady někde. Tak by tady někde mohl být bugr. A smysl by to dávalo. A tady se nějaká. Vyhledem. Pomoc!
farmoval nedávám, našli jsme 6 bugrů, já už to fakt nedávám komu, já nemůžu, najdu poslední bugra. Nějaký bugr, prosím, nějaký ještě. Ne, já to nedávám, pomoc, já se bojím. Lidi, tady to je asi všechno, doufám, že se vás tady to bavilo a můžete si tady to hodně zahrát a už to nedávám fakt, takže já se s váma loučím a vidíme se dalšího videa. Čau.